dalšího dílu Plevelu. Milujeme zprávy z nižší společnosti a víme, že my taky. To je to za hnusný pivo. Bubeník Twisted Sister zemřel během turné v kapelový dodávce. Punkové království má za sebou vyprodanou inaugurační slavnost. Nechyběli jsme na ní. Nekonečný příběh pobodaného ožrali Thompsona ze Slipknot dostal nečekaný spát. Leoš Mareš byl povýšen na rockera, tedy aspoň na Slovensku. Plevel právě začíná. Americké uskupení Twisted Sister přišlo o svého bubeníka. AJ Perro zemřel ve svých pouhých 55 letech. Na muzikanta měl celkem poklidnou smrt. Ani se nepředávkoval, ani se neudusil s vratkama, nejbrž umřel ve spánku na infarkt. A to přímo v turbuse na šňůře s jeho druhou kapelou Adrenaline Mob, se kterou působil už rok a půl jako bubeník. No a v téhle formaci ho za bicíma vystřídá Mike Portnoy. Twisted Sister během svého dlouholetého působení, který čítá už téměř 43 let, vystřídali pěknou řádku bubeníků. Ale Perro se řadí mezi ty nejvýraznější, protože s nima působí už od roku 1982, což je pěkně dlouhá doba. To Amon Amarth přišli o bubeníka míň bizarním způsobem. Prostě si řekli, že je čas se rozejít a po 17 letech to udělali. Protože to je ale death metalová kapela a bubeníka od té doby vůbec nikdo neviděl, jsem zvědavej, co za pár let najde v temném chroští slídivý houbař za zkušebnou týhletý animistický partičky. A český hudební zprávy vám přináší Help Music. A ty světový sám Satan. Ve středu 18. března odstartovala v Rokáči tour s názvem Terapie. Stejný název nese i kapela, kterou Miro přejmenoval zřejmě, aby se zbavil nálepky superstar a svoje fanoušky přesvědčil, že teďkon je z něj rocker. No, můžete si tipnout, kdo se stal kmotrem jejich debutového opět stejnojmenného alba Terapie. No jo, samozřejmě nemohl to být nikdo jiný než král plyšáků Leoš Mareš. No jako proč ne, když takovej Dan Nekonečný král prskavek a havajských věnců může křtít desku kapele, jako je třeba Smola a Hrušky. Ale kluci, tak já se zeptám rovnou. Terapie, proč ta změna, co to je? Je to, počkej, já se budem takto naklánět, hej. Mám mluvit slovensky alebo česky? Mluv jak tak je to česká nebo slovenská kapela? Je to česká kapela, takže bych měl mluvit česky, co? Tak kluci, já se zeptám rovnou a rychle. Terapie, co to je? Terapie je nová česká kapela so slovenským frontmanem. Asi jediná slovenská kapela. Jediná česká kapela. Jdeme znova. Tak kluci, já se zeptám rovnou. Terapie, proč ta změna názvu, co to je? Terapie. Hele, to není změna názvu. Asi předtím, jak jsi se spýtala, že... co to je, tak to stačí. Kluci, tak já se zeptám rovnou. Terapie, co to je? Terapie je asi jediná česká kapela so slovenským frontmanem a so slovenským zpěvem. Dá se povedať. Tak, přesně tak. To je rock and roll. Není to o tom, že někdo pově, jo, milujem black metal, já jsem rocker. Fuck off. Prostě Leoš Mareš. Sex, drogy a rock and roll. To je člověk, naozaj, keby som mal povedať jedno jméno, který je symbolom sexu, drog a rock and rollu, je to Leoš Mareš. Vysáči konečně pokřtili svoji novinku. Je to další velký návrat velký legendy a my jsme na tomhletom vyprodaném Soare samozřejmě nemohli chybět. Deska Punkový království je dokonce nejprodávanější deskou v České republice minulý týden. Otázka zní, jestli vlastně jako punkáči smějí prodávat jako desky v normálních obchodech a ještě navíc být první. A já vám na to řeknu jedinou věc. To je totiž teprve ten punk. Dobrý večer, milí punkáči. Dnes tady pokřtíme nové album Punkové království. Vy jste právě pokřtili desku Punkový království a úplně, úplně nečekaně vám to pokřtil švédský princ. Ahoj, až potom, jo? To je jako švédský princ a on tady studuje cestovní ruch. Nevím, proč zrovna tady, ale v Čechy se jim líbí zkrátka. Jinak, pánové, králujete už víc jak čtvrt roku, tak co se stalo v Punkovém království? Co máte za sebou? Myslím pro lid. Pro lid úplně v pohodě. Vůbec nic jsme nepřikázali, nic jsme nezakázali. Vůbec se lidu nes*** života.
to beru jako velký plus. Zpěvák z americký kapely Creed Scott Stapp prý údajně úspěšně zvládnul odvykačku. No jo, ale minulý rok na podzim se na internetu objevilo video, ve kterém Scott tvrdí, že je prý totálně na mizině a tak trošku skvotí ve svém autě. Navrch k tomu jeho manželka podala návrh o rozvod, protože Scott se pokusil o sebevraždu. A ještě k tomu tvrdí, že mu prý nějaký hlasy našeptávají, že má zabít prezidenta Obamu. Nekonečná soap opera bratrů Tom z Nových pokračuje. Kytaristovi Slipknot a jeho bratrovi, který s ním vedl diskuzi pomocí nože a židle, reálně hrozí flastr. Přestože se domluvili, že se navzájem neprásknou, tak se samozřejmě o tom průšvihu ví. Koneckonců víme to i my tady. A lokální návladní se rozhodl je obžalovat aspoň ze výtržnictví. Ale protože my víme, že Mike měl hlavu natrženou, měli obžalovat z něčeho ale úplně jiného. Mimochodem, Offspring mají nový klip. Jako speciální host dneska dorazil Tonda Rauer se skupiny Harley. Ahoj. Ahoj. Čím jsi přijel? Tramvají. Má někdo z vás v Harley? Člověče, no, nemám. Vůbec. Teďka nově si Tomáš koupil krosku. Takže doufáme, že se nezabije nikde. A to je jediný člověk jako z nás, který jezdil na motorce. Ten jezdil jako od mládí a v podstatě jako je to jediný člověk, který na té motorce jezdil. A jezdí teda. Tak ale Tomáš je zpěvák, ne? Takže no. Tomu je to jedno, že když si zlomí nohu nebo ruku, tak jako no problém, že jo? Tak nesmí si zlomit hlasivky. Nesmí si probodnout krk řídit kamar. Zase by to bylo blbý, víš co? Kdyby jsi měl tam, si to představíš ten zpěvák, tohle, takhle, kdyby měl, no on by vlastně mohl mít mikrofon na Stojanu, tak to by bylo blbý. Přiděl ke Stojanu, že jo? Hele, já jsem se tě chtěl zeptat, viděl jsem klip, že jo, asi viděli ho asi skoro všichni, ten z toho velkého baráku. Chtěl jsem se ptát, co to je vlastně za barák? To je docela hezký místo. Je to Fórum Karlín, novej sál, že jo, tady. Podle mě je jeden z nejhezčích sálů, nebo asi nejhezčí sál, co já jsem teda osobně viděl v Čechách. A vás tam pustili jako? Nás tam pustili. My jsme se, dohodli jsme se, podepsali jsme smlouvu, že tam nic nezničíme, nic tam neuděláme a pustili nás tam. A kolik to stojí taková věc, jako prostě půjčit si takovýhle barák na natáčení klipu? Jako je to hodně nebo málo, nebo? Je to dost a v podstatě půjčení toho sálu stálo víc než natočení toho klipu. Ale vlastně vy jste říkali, že tam byl i, že to byl strašně rychlej klip, ne? Byl to rychlej klip, no. My jsme to měli pronátý na 3 hodiny, takže jsme přišli, postavili jsme to tam, natočili jsme to několikrát, v podstatě pořád jsme to hráli do kolečka a pak jsme to zase rychle celý uklidili a odnesli ho tam tak pryč, protože jsme to museli striktně skutečně dodržet od odemčení do uzamčení toho sálu. Vy jste pak předali klíče starý tlustý vrátný a tam vám to podepsala? Ne, tam stará tlustá vrátná tam není, tam jsou sami hezký lidi. Vy teď jste na turné s Jaksi Taxi, dojíždíte turné, kde jste vy, je to tak? Dojíždíme, jedeme druhou část turné, kde jste na prodej a stejně jako na té první části na podzim hostovali Jaksi Taxi, tak jsme se dohodli, že ještě to takhle dokončíme a pojedou s náma i tuhle tu druhou část. Jasně, a teď konec března, takže ještě v dubnu, dokdy to trvá? My jsme zhruba teďka jsme v nějaký půlce, nebo ještě před půlkou. Poslední koncert toho bude 15. května v Plzni. Zavírák. To bude takový zavírák a zároveň to bude předpremiéra turné, který pojedeme na podzim. Otvírák. Jo, to bude zavírák, otvírák. A chodí lidi, jste spokojený? Jo, musím zaťukat, že jsme spokojení. Lidi chodí, nálada dobrá, atmosféra dobrá, super. Pivo teče. Jsem koukal, že teď jste tam nově zařadili nějaký ty, ne, jak se jmenuje, gymnastický prvky do show, ne? Ke 20 letům. No, to byl úplný začátek turné, kdy teda mě fakt můžu říct, že mě zatrnulo mi, že jsem si říkal tak a teď to celý skončí. Teď jako to prostě ten Tomáš nějakým stylem nemůže rozchodit, protože to vypadalo teda zblízka, to vypadalo úplně strašně, jako jak tam s sebou šlehnul. A to byl první koncert, který k tomu turné byl a v podstatě, když jsme přicházeli na pódium při intru, tak tam přiletělo pivo. Jo. A stalo se tam z toho takový pěkný kluziště z toho pódia. A my máme odposlechy, nebo
technika, která s náma jezdí, že jo, tak má odposlechy, který mají takovou jako takový pěkný stupínek dělají, že se na to úplně to jako láká, na to si na to stoupnou, takže samozřejmě toho hodně využíváme. A Tomáš si v podstatě neuvědomil, že má mokrý boty a jak na ten odposlech vylez, že jo, tak mu ujela noha. A já můžu teda říct, že jako když jsem to fakt viděl, tak jsem si říkal, minimálně má vyražený zuby. Z toho pěkně, no. Jo. A jemu se to teda podařilo nějakým takovým zázrakem ustát, že potom teda tady měl takhle červený šrám jako přes břicho, ale naštěstí se mu nic nestalo. Proč se to stalo? Protože jste podcenili bezpečnost práce a neměli jste protiskluzovou certifikovanou obuv. Víš, jako třeba prestiže. Jo? Neměli jsme boty s hřebíkama. Ale dobrý na tom bylo, že my jsme právě na tomhletom turné se tak trochu jako vrátili k věci, kterou jsme kdysi vozili a máme jakoby dvoupatrový pódium, že tam máme praktikábly celkem vysoký, na který se dá vylízt a leze se na ně přes takový kovový náběh, jo. A po tady tom, jako co ten Tomáš si tam takhle rozbil hubu, tak my jsme asi 10 písniček, nebo tak jako jsme se nikdo na to neodvážili vylízt, víš, a já jsem tam, předtím, jak jsem tam, taky jsem tam chodil a teďka si tak zkoušíš tou botou, jestli už jako teda všechno je, sice víš, že pódium je vytřený, že už to jako, že už tam nic jako mokrýho není, ale stejně teda, já se přiznám, že já jsem teda poprvý na ten praktikábl vylez jako jenom kvůli tomu, že jsem si říkal, že by nám technici rozbili hubu, že to tam museli stavět a my jsme se na to nikdo ani nešlápli. Ale díky moc, hodně štěstí. Já vám žel, pane turné, samozřejmě všechny informace k turné najdete kde? Na www.harley.cz nebo na Facebooku. Jo, dík. Taky dík. Pojídač netopíru Ozzy Osbourne se nedávno nechal slyšet, že se Sabatama by chtěli nahrát poslední desku. A pro fanoušky, že by uspořádali takový rozlučkový tour, protože následně by se chtěl naplno věnovat svojí solový kariéře. Jenže podle posledních informací to vypadá, že možná věci naberou trošku rychlejších obrátek. Sharon Osbornová totiž uvedla, že Sabati by chtěli na Ozzfestu dát svým fanouškům sbohem. Jestli ti myslela definitivní sbohem, znamenalo by to, že 22. listopadu v Japonsku by Sabati zahrál jejich úplně poslední koncert. Takže, co teďka vyjde v nejbližší době? Koler, Prong, Cancer Bats, pozor, Europe, ta parta, co hraje Final Countdown, by mě zajímalo, jestli to ještě furt baví. A nebo taky novej Ringo Starr, 18. deska Ringo Stara. Co tam jako může dělat na 18 deskách? No, ale. No a jestli nevíte, kam zajít na nějaký zajímavý gig, tak já vám to povím. Pondělí 30.3. doražte do Brna na Melodku, kde si můžete vymýt hlavy na Sakrstou anebo Kryptoli. V pátek, to říkáš ty, já říkám ve čtvrtek Holomouc v Ohnouti a tradiční jaři v Music Baru. A teď to řeknu. V pátek 3.4. Horký žeslíže ve Zlíně. Hardkorový Velikonoce v Aši nebo Monkey Business v Karviní a nebo třeba Fixa v Uhráku. Každopádně, kdybyste chtěli vidět hardkorový Velikonoce a Monkey Business ten samý den, tak se vám to nepodaří. Více, kdo, kdy, kde a jak, naleznete na finerocktv.cz. No a ohledně bezpečnosti hudební práce, kterou jsme nakousli tady s Tondou, si můžete nakonec užít ještě jedno zajímavý instruktážní video. Ahoj! Čau!